Nacházíme se v prostoru vodního cvičiště Myslejovice ve vojenském újezdu Březina, nedaleko Vyškova. V těchto následujících 3 týdnech tady bude probíhat výcvik překonávání vodní překážky plavbou řidičů bojových vozidel. Postupně se tady vystřídá přibližně 283 řidičů bojových vozidel, plovoucích bojových vozidel. A dneska se nacházíme zrovna ve fázi začátku tohoto výcviku. Máme tady k dispozici 4 typy plovoucích bojových vozidel. Jedná se o vozidlo BVP-2, kolový bojové vozidlo Pandur, dále je tady BRDM-2 a PTS-10. Příprava na tento výcvik je náročná, rozdělil bych to asi do 2 fází. Jednak je příprava té záchranné vyprošťovací služby, která má na starosti právě tu podporu toho výcviku s ohledem na bezpečnost vyprošťování techniky a osob z vodní překážky. Tato příprava probíhala v uplynulých 14 dnech. V pátek minulý týden 26. proběhlo kontrolní cvičení za přítomnosti brigádního generála Střechy, zástupce velitele pozemních sil, a kontrolní cvičení bylo certifikováno na provádění veškerých zásahů při tomto výcviku. Druhá ta fáze se týká řidičů samotných plovoucích bojových vozidel, kteří musí taktéž předtím, než absolvují samotný výcvik na vodní překážce, absolvovat takzvanou suchou přípravu, která trvá přibližně týden, a v rámci této suché přípravy nacvičují veškeré prvky, které vlastně potom provádí tady přímo na vodě, tak natrénují na vodě. Patří do toho i výcvik v plavání těch samotných řidičů, takže na bazéně si zkouší plavání vlastně s vestou, bez vesty, takže i tato věc je v rámci té suché přípravy prováděna. Velitele se vyjíždí na druhý rychlostní stupeň tak, aby voda nepřesáhla přes vlnolám, nebyla přelita přes vlnolám a aby nebyly zalité krovky jako zadní část vozidla. Dál se překonává na druhý až třetí rychlostní stupeň překážky jako slalom, garáž, a při výjezdu se řadí druhý rychlostní stupeň a nesmí se srazit výtyčky. Funguje to v celku jednoduše, záleží tam na nějaké přípravě toho panduru, která se dělá před tou samotnou plavbou, a to zabere zhruba pár minut času, než se to nastrojí. Je tam vidět potřeba zvednout vrnolám, lana nějaké připravit a další úkony, které jsou stanoveny v nějakých předpisech k tomu, aby se to dalo používat pro plavbu. Tak pro plavbu používá takzvaný hydrojet, který je poháněn pomocí motoru přes převodovku, přes kardany až dozadu to vede, a jsou tam takzvané natáčecí klapky, pomocí kterých to zatáčí, ovládá se to jakoby joystickem. Modrý, porucha vládání hydrojetu, žádám o vyproštění. Zásah ze dveř! Zásah! Vyproštění vozidla, zvodní překážky!